Takže čau tu lidi, máme z Barky, dneska tu bude konečně playoff! A tady, jejda, mi se vybil overrač zde. A jak můžeme vidět, máme tu playoff reálně, takže máme tu čtvrtfinále, zápas Česká republika, Švýcarsko, potom severské derby, Finsko, Švédsko, Německo, USA a poslední, kde jsou naši bratia. Neboli bratři, jak byste chtěli vy Češi, tak Slovensko a Kanada. Samozřejmě na všechny zápasy se podíváme, ale jenom v takovém sestřihu. A my jdeme na zápas Česká republika Švýcarsko. Je to tady! Zápas Česká republika Švýcarsko ve čtvrtfinále mistrovství světa juniorů. Za dlouho začne. Matyáš Šapovalej v tabuli. Jemu Karolínka. Víte, si je... sakra, neumím mluvit. Víte, že je Matyáša povali, ale teď se dostávají. Došáce i Švýcaři, pozor! Suchánka musel vytáhnout první zákrok. A neprošla. A máme tu... A pozor, byl tu nějaký fal a Švýcarsko má výhodu. A jdeme na testu lavici, myslím i poprvé na turnaji. Je to na čísle 26 Martin Ryšavý. Zasekání. Uvidíme, co se tam stalo. Jo. Ale jak prostě já mačkal, prostě aby střílel, jakože ten Ryšavý, ne jako Ryšavý, ten komu se přihrával, tak on ho právě seknul. Ono to je právě i ta střela, je právě i to sekání, takže to asi bylo to, proč ho seknul. Marcel. Marcelova rána! Ta brankař. Bola. Mugli. Pozor, můžu Švýcaři využít početní výhodu a je to tak! Mejle dává gol a Švýcaři vedou 1-0. Nick Mejle. Tak Česká republika hrála v oslabení a 3 minuty a 20 sekund před koncem prohrávají se Švýcary ve čtvrtfinále 1-0. Nevyužilí. A je tu konec. Je tu konec první třetiny, Švýcaři využili početní výhodu a vyhrávají 1-0. Druhá třetina čtvrtfinálového zápasu. Za chvíli začne. Zapovali na boli. Říkal Kronikovi a zase úspěšný Matyáš Šapovaliv. Menšík, gól! Matouš Menšík! Čtvrtý gól na turnaji! Vyrovnává na 1-1 ve čtvrtfinále! Čas 8:37! Matouš Menšík vyrovnává na 1-1! Tak tohle je to, co Češi potřebují. Být přebránu sám a takhle to dokončit a dají takhle góla. 1-1 je vyrovnáno. Čík, myslím, že to je Matouš Menšík. Matouš Menšík, gól! Tak co byl svozil? Gól je otočen. Český tým otáčí průběh utkání Stanislav Svozil. První gól na tomhle turnaji. Teda myslím, že to je první gól. Možná i druhý. Myslím, že naproti Kanadě, ale to je tušíme. Teď bereme ten dnešní zápas. A je a stav je 2-1 pro Českou republiku. Tak končit. Ještě máme přesilovou hru. Takže do třetí třetiny budeme hrát přesilovou hru. Je to Jiri Jabula za Podražení, než se na to ještě můžeme podívat. Ano. Podražení, ale i kdyby jsme, možná můžeme ještě zkusit dát gol. Je konkrétně 3 sekundy před koncem. A to ne. OK. Takže konec. Druhý třetiny Česká republika po gólu Matouše Menšíka, Stanislava Svozila. Otočili průběh utkání a vedou 2-1.
Takže třetí třetina čtvrtfinálového zápasu. Za chvíli začne. Česká republika hraje početní výhodu. Krtě jenom určitý výhodu, že by hraje v pěti, oni ve čtyřech, ale to není. To nic neznamená, tyčka teď! Od začátku třetí třetiny. Marcel! Gól! Marcel se dočkal svého prvního gólu na turnaji. A český tým využívá, nebo nevím, jestli využívá přesilovku. On se dá říct, že jo, ale on myslím už naskočil na hřiště, když už jsme ten gol dali. Takže Češi vedou 3-1 na Čvícary. 9 minut 48 sekund před koncem. Marcel dává svůj první gol. A Tomáš Suchánek znovu asistenci jako v zápase. S Kanadou, s Rakouskem a teďko dává i proti Švýcarsku asistenci. Čace gol, ne tyčka! Minuta před koncem. Švýcaři odvolali brankáře. Ještě šance, výtečně. Robin, ryšavý. Tady to jako se neprošlo. Ještě bojuje, ale ne. Zakázané uvolnění, 44 sekund před koncem. A Švýcaři hrajou bez brankáře. Teď musíme vyrábuli. Ano! Paček! Ryšavý! Ježišmarja! Ne! Martin Ryšavý mohl rozhodnout tenhle zápas. Nebo vlastně on už je skoro rozhodnutý, ale... To byla krásná akce. Vytrště! Taková konstrukce nás teď drží. Suchánek! Mečík! Ne! 23 sekund! Ryšavý! Ne! Já slyšel na Kulicha, aby si dal svůj první gol! To ne! Pojď, teď kdo dá gol a mě to je jedno. Pojď! Eduard Čele! Česko je má na dosah semifinále! Eduard Čele do prázdné branky, první gól na turnaji tohle mladíka. 4-1, 4 sekundy před koncem. A Česká republika jde bojovat o medaile! Česká republika postupuje 4-1 na Švýcary do semifinále! Český tým to dokázal. Ale byla to museli se ten zápas otočit. Z 1-0 na 4-1 jsme to otočili. Největší dík ale musíme říkat Tomáši Suchánkovi, protože to, co nikdy pochytal, bylo opravdu neuvěřitelné. Teď se podíváme na sestřih ostatních zápasů čtvrtfinálových bojů. A doufám, že se budete těšit na zápas semifinále. Neuvidíme, s kým budeme hrát. Tak, čus. První třetina čtvrtfinálového zápasu Finsko-Švédsko stále 0-0. To je výsledek, ještě dlouho bude, a to se zmýlil! Kaparen dává první gol! Čas 3:05 a Kaparen dává gol a Fini vedou 1-0 a gol není a po druhé třetině Fini vedou po gólu. Jak se jmenoval, Kaparena, 1-0, kde hrajou v oslabení, a tohle šance, je to gól! William Stromgren naskočil z drsné lavice a vyrovnává na 1-1. No. A je to gól! Kuvěrin nějakým záhadným způsobem ten kotouč dostal do sítě a Švédi vypadávají. Finni jdou do semifinále a budou bojovat s Českem. To se už třetí čtvrtfinále je mezi Švédska. Švédsko to byl minulý zápas týmem z
USA a týmem Německa je Huxen, Kauster a je to gól! Amerika vede 1-0. Teď jsem nesjistil, kdo to byl, ale myslím, že to byl Gauter a Amerika vede od začátku zápasu 1-0. Hegel, ještě dáška gól! Nikolaj Hegel vyrovnává na 1-1, tak já jsem to říkal, že Němci můžou potrápit a byla to souhra obou bratrů a teď na druhý straně naskočil Kolí a je sám a dává gól! Amerika postupuje do semifinále po prodloužení a Kolí je hrdinou. To je můžeme vidět zklamání německých hráčů, protože celý zápas hráli výtečně, ale vypadli prodloužení. Slovensko-Kanada, čtvrtfinále mistrovství světa juniorů v Kanadě. Vidíme, jak to dopadne. To se Petrovský a to gól! Slováci vedou 1-1! Ta 1-0, co to? Já se říkám. Servat ten Petrovský. Dává gol a Slováci vedou 1-0. Ta je šance, do šance zase Kanaďani teď. A je to vlastní gol. Šimon Němec, vlastní gol. A je vyrovnáno. Otman. A je to gól! Conor Bedard dává druhý gól Kanady! Slováci prohrávají 2-1! Sekund, to není pravda, Slováci nepostoupí! Je tu konec! Slováci prohrávají s Kanadou 2-1! A velké zklamání, protože Slováci vedli 1-0. Tak si dali vlastní gól a pak dostali 16 sekund před koncem gól. A Slováci vypadávají z turnaje.